Kam se to chystáme? No, vyčkají. Kachnička. No, si kachničku. Ty tady roste. Jo, a teď tady čáli. Hodně, a potom spala jsem si koukat takový kousek, jak byly zali ty nožičky. No, jo, tady je mám. No. Ahoj. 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 No, ahoj. Hejka. Puch. Kaj. Puch. Tak udělej hačí. No udělej hačí. No udělej hačí, zlato, ty to umíš. No udělej hačí. Jo, šipku budem skákat. No, my plavem. Tak, to jsou prsa, veď? No, my splavem. Já si bazár nebere vejčko. Ne, ona nebere vůbec pro nebude bát. A ty jsi šikula. No, ty jsi šikula. Nazdar. Decio, ty chceš ven? Co teďko, viď? Co asi uděláme? Ona by tak něco schodit. No. No, no. I přemýšlí, co by No. Čákáma. Čáky, čák. Kájo? Koukala, to jsou ty žínky. Kájo? Kajku? Pod kontrolou. Přehled, absolutně. Kájo? Kájo? Kajku? Kájo? Ahoj. Ahoj. Hele, co to máme telefon? Tady máme telefon. Tady máme telefon. Šimo kouká do toho. Hezký záběr. No. Kájo, hele. Tak si chtěla dělat. A tady to docela jde dopředu občas. Protože jí pomáhá ta voda. No nejde, ona hlavně hejbne se dozadu a voda, když se vrátí vlna, tak jí hodí dopředu. No. Co pak to uděláme teďko? Jo. To je tak strašně vysílej. A tohle to v naší hlavě prostě nemůže dělat, no. Budeme si muset koupit naší vanu, budeme si větší vanu, uděláme si rekonstrukci. Víš, že to bude zklamaná, protože malinká dávek, že to je poloviční oproti. No můžeme udělat, tak si koupíme větší. To bude vležena. Ale to je lepší, když přijde k babičce jednou večer, tak se bude těšit. Aspoň bude vědět vy. No. Aspoň bude vědět, že